Teďka umýváme auto, aby jsme měli čistý, aby jsme neudělali ostudu, ale nám to brzí a prostě Laňkovi ne. Všechny čtyři kola nám brzí, takže jsem zvědavej. Třeba mu to začne brzdit, jsme to odlišňovali a tak uvidíme. Je to špatný, fakt nám to nebrzdí. Ale máme pivo, tak problémy řešíme, až nastanou. Pojď tam, mám tvoje rohlíky. Rok se s rokem sešel a my zase jedem. Jo, těším se. To ale nesmíme nechávat klíče na střeše. Pane boje. To bude průser. Bílá. Vyrážíme do Beskyd a už se všechno hroutí. Padlo nám kolečko z otvírání kole střešního okýnka. Nebo vyndáme ho v sněžku. No, když bude pršet, tak je to docela na... Nebude pršet. Právě jsme přejeli přes Brno. Pořád jeden prostě, no. Ale jemu to furt nebrzdí. A mě to strašně deprimuje, protože to vypadá jako kdyby se měl za chvilku překlopit. Zastavujeme na benzínce a vypadá to, že máme společnost. Možná. Čus. Kolega tady nadává, že má velký odpor. Vy máte bohužel v těch Felicích větší motor, než mám já, že jo? Kolik máš? 1, 2. Pak jsme zjistili, že jedeme 3. 4 původně. Pak no, 3 a pak 4. Ve finále je to zase Felda, ale jako s tou mikrou by to byla sranda. To by byla větší. Výzva. Minulý rok byla Felda, takže... Když se to rozjede, tak to jede. Já čekám, jestli nebudu padne střecha. Jako přihlítý, není to řešit. Pevný jako skála Marve. Ty jsou přibaboukovaný. Já nevím proč, ale mně přijde, že vibrace z motoru se přenáší do plynového pedálu. Vybruje tě noha, vole. Co jste udělali s tím okem? No, urval jsem kolečko. Tu hodil? Máme to 24 km na start. Já se tak strašně moc těším, až to začne. Až prostě vyjedem. To bude paráda. Panorámata. Divá zvěř. Nemitej drobe. Vypadá to na pěknou bouřku. A navíc nám to svítí nahoru. Ale to půjde. V 10 večer přijíždíme na start. Zvládli jsme to, tohle máme za sebou. Jsme tady, jo. Teďka musíme vyplňovat. Tohle moje. Pokud ovšem přežijeme noc. Já ale nejdu ven, vole. Kámo, ty kroupy mají tak 2 cm, vole. Není to Adam. Je to Adam, ne? Taky to ne. Já ti to slyším, až tady vláčil ty kroupy a slyším ani slovo. Sky Areál Bílá. Již tradičně se tady startuje největší poloorientační offroad rally v Česku, tedy s neoffroad auty do 25 000 korun. Tak jsme na startu, už aspoň neprší, nepadají kroupy. Vytváříme díru na oko. Ne, do boku. A přidala se k nám, jak jsme jmenovali, Rasta Jesus, bývalý. Těším se. Uvidíme, co zvládne v obě. Zase se opravil brzdy. Včera se to nepodařilo, tak uvidíme, co to bude brzdit. Ale jak naše auto to není, tak nám je to jedno. Nám to brzdí, tady tohle to ne. Uvidíme. Prostě ulomili jsme vzdušňová, když jsme se zažili vzdušní brzdy, ale naštěstí se nezničil, nebo spíš se nepovolil, jenom se ukroutil, takže může pořád jet, když mu to stejně nebrzdí. Dáme tam kolo a musíme vzdušit ten předek, který nebrzdí. Dár. OK, den první ani jsme nevyjeli a jsme minus brzdy. A to se vyplatí. Hele, víš co, ono by šlo udělat, proklemovat to, přes válec hodit klemu z trubky. Aby jsme nemuseli, protože záslepky nemáme, tak zvohnout trubku a propojit dvě sekce, že jo? Tohle je Mára a jede s náma. Na místě to brzdí určitě. Tak. Ale jestli za jízdy, těžko říct. Chci odbrzdit. Ale teďka mě přijde, že spíš brzdilo to druhý kolo. Úplně pruser. Je to naprosto neuvěřitelný, ale tady tyhle dva pánové v černém triku nás znají z filmu a jedou kvůli nám. Není to boží? Byli jste velká inspirace. No tak uvidíme, jestli dobrzdíme něco. Moc tomu nevěříme.
Tak je to tady. Už není cesty zpět. Gumballkan baby. Hele, Slovenská republika. A už jsme na Slovensku. Dojeli jsme, jsme chvilku před Žilinou. Tam bude první checkpoint a pak už to půjde. Ty to nic nedělá. Já nevím.